Online zápis do studia provedete ve své e-přihlášce. Aby se uchazeč mohl zapsat, potřebuje znát číslo jednací z rozhodnutí o přijetí ke studiu. Rozhodnutí o přijetí vám bylo zasláno e-mailem a každý uchazeč ho najde také ve své e-přihlášce po kliknutí na tlačítko Zobrazit spis. Po kliknutí na Zobrazit spis se načtou všechny písemnosti, které vám byly v přijímacím řízení odeslány. Vyberte rozhodnutí o přijímacím řízení a klikněte na soubor. Otevře se rozhodnutí O přijetí ke studiu a v něm naleznete číslo jednací, které potřebujete znát pro další krok online zápisu. Vraťte se do e-přihlášky a klikněte na informace o řízení. Do kolonky dole napište číslo jednací z rozhodnutí a klikněte na Ověřit. Do e-mailové schránky vám byl zaslán autorizační e-mail, ve kterém potvrdíte ověření. V dalším kroku pak kliknutím na Ano, projevuji vůli se zapsat provedete zápis do studia na filozofické fakultě.